Čus lidi, vítejte u dalšího videa. Dneska tu máme znova Roblox a nebudu to s nikým jiným než s Lalanou. Čus! A co to dneska budeme hrát, Lalano? Vysvětlíš nám to? Jmenuje se to Escape the Grandpa's House Obby a prostě budeme utíkat z toho dědova prostě domu a jsou tu různý stage a prostě je to taky parkour. Ano, prostě musíme uniknout tady tomu šílenému dědovi, který ztratil hlavu, lost his mind, nebo ztratil mysl, to je jedno. To je to samý, prostě. Let's try to escape, okej. Okay. Okay. Musíme utíct, musíme přeskočit na ten koberec, který nás jinak zabije, ale ona to už právě zkoušela. Už dává smysl? Ale ne. Co to je za šílenýho dědu, co má doma lávu? Okay. Už to asi chápu, proč musíme utíct. Tak jo, ano, čekám na tebe, za těma kobercema. Okej, okay, já jsem dvakrát umřela už, takže. Lana, ty nube. Lana je většinou lepší, ale teďka si to asi nějak seklo, takže. Ale její problém, tak jo, skáčem tady po medvědovi. Já problém, máš to tvůj problém. Počítač. A, sakra, na tu televizi nemůžeš skočit. A jo, to jsme řekl, když jsem má skočila, takže. No, já jsem to zjistil, když jsem tam skočil taky, takže musíme oba znova. Tak nevadí, tak jdem, tady po těch krabicích. Hop, po nožce, okej. Okay. Dobrý, to jsem přeskočil radši. Dobře, a jdem do další místnosti. Super, máme checkpoint. Co to je okay. za divno člověka? Musíme se vyhnout těm zapáleným grillům, dobře, tak jdeme na to. Aha, já nemůžu stoupat ani na to mezi tím, dobře, takže to musíme přeskákat. Wow. Tak jo, musíme těch šedivej, hop, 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 pojď. Dobrý. Tak jdem. Šílená velká kuchyně. Mě už tady právě přesekl Lalanu. Tak je dobrý. Jdem tady dál. Čekám u checkpointu, Lalano. Pojď. Pozor, ať tě znova nerozřízne nějaký nůž. Super, a jdem tady přeskákat po talířích a po kačence. Pojď, vědečka, super. Mě další místnosti, Lalano, pojď. Tak, co je tady? Nějaký koule, dobře. Bingo. Bingo, ok. Nevím, jakou to má spojitost. Tady to jsou spíš kulečníkový koule. Lalano, ty jsi šla dál? Ne. Ne, jsi umřela zase. Jak pořád umíráš, Lalano, co? Dneska není zrovna tvůj den, nebo jsi prostě noob takový vždycky? Tak a co tady říká? Musíme najít secret dveře, Lalano. Secret dveře. Já vím, tady. Ty jsi to už hrála? Ne. Tak jak to víš, že tady? Ale tady někdo psal, klikni na ty zuby. Aha, okej. Okay. Aby, tady se mi nejčíst, co tady píše. Vlastně jdem to přeskákat, zase má tady nějakou lávu asi ve sklepě. Jaký kostry, super. Fakt všude najdě. To bylo těžký. Bylo, ale jdeme dál. V pohodě, přežíváme zatím. Ne. Ale ne, bludiště. A mám do mě bludiště. Sakra, kdo stavěl jeho barák. Já budu pomalejší. Jo, tak to vidíme, kdo bude pomalejší. Ale prostě jdu úplně random, jo. A vypadá to, že jdu asi dobře. Jako někam se portnem. A se venku, super. Checkpoint rychle uložit. A tady je ten děda, on se umí teleportovat, ne. Uteč mu. Sakra, umřel jsem já konečně poprvý. Velká dýmka mě asi uškvařila. A to nebylo vlastně papír, co jsem umřel, ale to je jedno. Já tu čekám. Dobrý, pojď. Op. Dobrý, jdu za tebou. Checkpoint. Super, po který si můžeš skákat a já po těch červených ne. Bylo to 50 na 50. Šelino. Co? Ty šelino, neví, tak asi nebudeš moc skákat po červených. Jedno. Tak co já vím, třeba to lino je udělaný z nějakého průjmu, na který nemůžeš skočit, sakra, já jsem zase umřel na poslední kostce. Ty skáčeš po zubech zase, slávu. Tak čekej na mě, ale ano. Však já čekám. Dobře. Tady je checkpoint. Hop, pojď. Dobrý. Do skříně asi ne. Jsem tady? Checkpoint, super. Sakra. Ty jsi slyšel nějaký kukačky. Slyšel jsi taky ty hodiny? Jo. Slyším i ty tvoje zvuky, takže. Aha. Zase kukačky, super. Dobrý, jdeme dál. To jsou lasery. Aha, už vím, co jsem slyšel, už to chápu. Aha, jejda. Dobře, vyhneme se kukačkám. Dobrý. Dobrý, počkej na mě, já jsem za tebou. Děda asi v garáži. V garáži. Au, ten děda se zvětšuje? Stalo to nějaký obr. Jedno je z něho obr. Ne, uteč tomu obrovi, rychle. Já prostě slyším ty kukačky, běžte s nima pryč už sakra.
On mě sežral, ne? On nás sežral. Zase nás někdo sežral. Pokaždý, když hrajeme s Lanou nějakou tady tu minihru, nebo jak se tomu říká, jak je to oby, tak stejně nás vždycky někdo sežere. A vždycky potom vylezeme jeho zadkem. Zvědavě, jestli to bude stejně. Jsem chtěla říct. Sakra, o takový kousek dáme, pánové. O takový kousek. Ne, pane. A co se stalo? Nějaký menší rejčvit má asi Lana zjevně. Tak jo, proskočíme tady. A musíme, ano, po jeho páteři. Vyjď si přede mnou, ne? A já jsem myslel, že už si dávno. Ne. Tak jsi moc velký noob, aha. Přestaň, někdo ty umřel víckrát, když teďka tě asi rapidně doháním, když jsem tady dvakrát za sebou skočil do toho, do tého kyseliny, nebo co to je. Pojď. Proč to je páteř najednou z červenela? Haló? Není to tak, že se rozpadne, nebo jestli ne, takový. Já v pohodě. Dobrý, pohoda. Tak jo, jdu dál. On to teďka se neskáče na magentu, ok? Dobrý, já to chápu. Jejda. Zřejmě nechápeš. Teď to bylo omylem. Jo, ještě se naučit barvičky, co? Můj barv? Ok. Teďka se budu fakt snažit, dáme barvičky, když se budu snažit. Já si tam vzali z rama. Ok, čekaj, vzali z rama. To je nějaká růžová láva, teda pardon, magentovou fialová. Je to samý, prostě růžová. Tak jo. Musím zvinout tady z rům, tak pojď. Ok, to je chytrý nápad. Kurňa. Proč jsi vůbec nechala zabít? Protože mám checkpoint už dál. Aha, to je velice chytrý. Tak já už jsem pomalu. Můžeš projít dvě najednou. A radši pomalu, protože jsem u toho umřel už jednou. Tak máme tady nějaký slime bloky. Vypadá jak slime z Minecraftu. Jo. Ale růžovej, tak jdem dál. Ne. Ano, všichni jsme to čekali. Ano, musím si vyhýbat jeho hovnu v jeho zadku. Ale dáme pánové, to je prostě vrchol Robloxu. Lepší prostě content už nenajdete. Já budu skákat s takový kousák. Tak já prostě budu skákat s tím metodou, ano. Čekej na mě v záchodě, jo? Mě to stejně jinak nevyšlo, to je těžký. Ne! Kurňa práce! Super, samotuj se, kámo. Ne! Musíme takhle skákat a nějak to dá! No, vyhýbat se hovnům moc těžký. Ty hovna mě zabíjej. Co to je? Proč se to ale děje? Já zkouším bez toho a je to docela i lepší. Bez té skákací metody. No, super. Ne, skoro jsem to dál. Já umřu až na tom posledním vždycky. Já na tom předposledním. Hovna zákeřný. Asi tak. Tak jo, pojď. Hop. Hop. Ne, vždycky po takový kousek, ale co to je, no, to prostě těžké. Hele, vyjadřuješ zvuky, který dělá ten děda. Když tlačí na tom záchodě, ano, já to chápu. Yes! Ne, čekej na mě tam prostě. Kurňa práce. To je konec. To je konec. Je konec, jo, v záchodě je konec, aha, tak to je. Ne, my nejsme záchodě, my jsme zase někde venku. Aha, takže on se jde třeba, já nevím, na chodník na ulici. Tak jo, hop, pojď. Dobrý poslední. Yes, pánové, yes, konečně. Tak kdyby nás vyprdnul, aha, na nějaký ulici, já jsem to říkal. Aha, to taky nesmíme, samozřejmě na barevný žebřík, taky nesmíme stoupnout, nebo co to je. Hop, dobrý. Že by konec. Ano, prosím, dejte subscribe nějakému týpkovi, na to ti prdíme. Vyhráli jsme, co je tady to? To jsou týpci, co se na tom podíleli. Co to ne? Prostě ti dá tu tisíčku. Jo, aby cestu, cože? Já nevidím tu tvoji. Já taky ne, tu tvoji, to prostě nevidět ani nějakou důvodu. O, tady vidíme tu mapu. Super, dáme pánové. Je to byla docela krátká minihra, ale mně se rozhodně líbila. Je taková jako většina. Jiných tak těch escapeů, vždycky si prostě skončíte v zadku, to si pamatujte a musíte se vyhebat hovnům. Tak já doufám, že se vám tady ta minihra líbila, pokud ano, hoďte rušit jednou like, pokud ne, dejte klidně dislike, pokud jste nový na tomhle kanále a chcete vidět víc podobných videí, tak určitě dejte odběr a uvidíme se pravděpodobně u dalšího Roblox videa zase s Lanou, takže čus. Čus. Čus bus.